Jsme občané Evropské unie. A to mimo jiné znamená, že je řada aspektů našeho života regulována zvláštním subjektem. Zdá se, jako by za nás rozhodoval nesrozumitelný byrokratický aparát. A tak si řada Evropanů myslí, že jejich hlas nic nezmění a EU není demokratická. Jak demokratická tedy Evropská unie je? A dokáže náš hlas vůbec něco ovlivnit? V demokratických zemích se veřejná politika zakládá na vůli lidu. Lid je přitom velmi nekonkrétní pojem. Nespočet různých skupin bojuje o vliv a moc nad tvorbou zákonů a pravidel, ze kterých chtějí mít prospěch. Ve zdravé demokracii tak funguje princip brzd a protivah, který se tomuto souboji snaží nastavit férové podmínky. Funkční období zase zajišťují, že nebude mít ani jedna strana nebo frakce přílišnou dominanci. To ale končí našimi hranicemi. Mezinárodní politika je totiž velká anarchie. Neexistuje žádná centrální autorita, která by zajistila férovost nebo tvořila zákony. Proto je jediným zákonem nadvláda silnějšího a anarchie. Po většinu naší historie si tak mocné země vynucovaly či násilím brali, co chtěli od těch ostatních. Po druhé světové válce byla založena Organizace spojených národů. Ta měla zemím nastavit pravidla chování a anarchii ukončit. Ale jelikož OSN nemá prakticky žádnou reálnou moc a jeho členové často opačné zájmy, bývá zdvořile ignorováno. Evropská unie se proto snaží, aby byly práva a povinnosti jednotlivých členských států vynutitelné. Evropský soudní dvůr tak může činit závazná rozhodnutí. Původně EU vznikla za účelem zajištění míru mezi evropskými státy a prosperity kontinentu. Zároveň se snaží o zisk větší mezinárodní váhy pro své členy. Je to trochu jako superstát, usilující o demokracii a legitimitu. Aby si Unie tyto vlastnosti udržela, musí řešit velký problém. Různí aktéři chtějí různé věci, členské státy mají totiž velmi odlišné priority. Takže jak to vlastně funguje? Jelikož je EU nesmyslně komplikovaná a politici jsou občas v nazývání věcí horší než vědci, budeme teď hodně zjednodušovat a vynecháme řadu detailů. Ty můžete v případě zájmu najít ve zdrojových dokumentech v popisku videa. Tak jo, pokud chcete vytvořit demokratickou unii nezávislých států, máte dvě možnosti. Za prvé, nechat občany zvolit své národní politiky, kteří budou dohromady rozhodovat za unii. Nebo za druhé, nechat všechny Evropany přímo zvolit nezávislou společnou instituci, která bude schopna činit závazná rozhodnutí. Oba přístupy mají své klady i zápory a EU skončila s kombinací obou. Vedle Evropského soudního dvoru jsou čtyři hlavní instituce, o kterých si dnes budeme povídat. Evropská rada, která se skládá z premiérů nebo prezidentů jednotlivých členských zemí. Rada Evropské unie, ve které jsou ministři jednotlivých zemí. Třetí je Evropská komise, která je v podstatě vládou EU. Každý členský stát vnímá svého eurokomisaře. A konečně Evropský parlament. Jediná složka EU, která je volena přímo, a to tebou, drahý občane, v evropských volbách. V principu vychází všechny tyto instituce EU z naší přímé nebo nepřímé volby, ať už na národní nebo evropské úrovni. Některé, ale víc než ty ostatní. Například si zvolíte do sněmovny svého poslance a tím ovlivňujete, kdo a jak sformuje vládu. Její předseda, premiér, usedne v Evropské radě. Jejíž členové pak vybírají prezidenta Evropské komise a všechny eurokomisaře, kteří jsou na závěr schváleni Evropským parlamentem. To je v podstatě nepřímá demokracie. Sice jste přímo nevolili Evropskou komisi, ale volili jste ty, kteří ji skládají, schvalují i kontrolují. Suma sumárum, 2,5 ze 4 hlavních institucí Evropské unie závisí na složení jednotlivých vlád členských zemí. Ale jelikož vy jako občan můžete volit přímo pouze do Evropského parlamentu, otázkou zůstává, jak velký vliv a jak velkou moc má váš hlas. Evropský parlament začínal pouze s malým vlivem, ale v posledních 20 letech získával větší a větší moc. Dnes schvaluje nové zákony, které pro členské státy mohou být závazné. Také rozhoduje o rozdělování rozpočtu EU, ale hlavně o mezinárodních dohodách. To vše dělá parlament velmi mocným a váš hlas velmi důležitým, dokonce na mezinárodní úrovni. V porovnání s národními parlamenty ale stále jedna pravomoc chybí.
Sám Evropský parlament totiž nemůže navrhovat nové zákony, což je často jádrem argumentu, který tvrdí, že EU není dostatečně demokratická a parlament by měl mít ještě větší vliv. V tuto chvíli jednotlivé vlády členských zemí v podstatě kontrolují EU. Mocnější parlament by ji sice udělal o dost více demokratickou, jednotlivé státy by tím ale přišly o část vlivu. Které řešení je správné, tak není jisté. Čili je to jenom na nás, občanech a členských státech, abychom se rozhodli, jakou unii chceme mít. Pojďme si to shrnout. Evropská unie není tak demokratická jako členské státy, ale demokratická je. Pokud se vám nelíbí některá opatření, například ohledně autorského práva, můžete jednoduše dohledat, jak váš europoslanec volil a podle toho se zařídit. Úsilí udělat EU demokratičtější přímo závisí na tom, kdo má moc nad čím. EU se neustále mění a tvá volba, drahý občane, neovlivní jenom její současnou podobu, ale i to, jak se bude jako celek vyvíjet do budoucna. Mnoho stran a politiků chce pro Evropský parlament více pravomocí, čímž by ještě posílili váhu tvého hlasu. Jiní mají výhrady, chtějí nechat věci při starém nebo pravomoce EU oslabit. Rozhodnout, co je lepší, je jenom na tobě. V dnešní době je pro podobu EU stejně důležité i to, jak volíš v národních volbách, protože právě tito lidé pak budou mít na Evropskou unii vůbec nejvíc vlivu. Názor na závěr. Spousta politiků se po celé Evropě na EU ráda vymlouvá. A to především před volbami. Rádi tvrdí, že má EU drtivou moc a rozhoduje o nás bez nás, ačkoliv jsou to často právě oni, kteří nesou osobní zodpovědnost za rozhodnutí, která se stala. Navíc mají státy v EU větší moc než její instituce. Chápeme to, demokracie je otravná, komplikovaná a často příšerně nudná. A pro EU to platí dvojnásob. Ale zajímat a starat se o to, jak se naše politická instituce mění a vyvíjí, je jedna z nejmocnějších věcí, kterou jako občané můžeme dělat. Posledních několik let ukázalo, k jak extrémním situacím může ve volbách dojít, a nyní se musíme rozhodnout, jestli chceme být aktivními účastníky celého procesu. Pokud se o politiku zajímat odmítneme, ostatní nás rádi zastoupí, ale možná se nám pak nebude líbit, jak za nás rozhodli. A to už bývá zpravidla příliš pozdě.